Ahojky děvčata, vítám vás u dnešního videa, kde si ukážeme tyto nechtíky s firmou Star Nails a jejich skvělými termolaky. Tak jdeme na to! Tady mám kamarádku Zuzku, která pracuje jako servírka ve svém podniku a nechtíky velmi často namáhá, taky nemá příliš času, takže přišla zhruba po měsíci na doplnění gelové modeláže. Já si opět sundávám staré zdobení, které jste měli možnost vidět i s celou modeláží vlastně na livestreamu se Zuskou a ponižuju si vlastně tu starou gelovou modeláž. Velmi mě překvapilo, že opravdu nechtíky velmi dobře držely a byly téměř bez odchlipu. Takže opět používám karbidovou frésku. Mám ráda karbidové fresky na sundávání starého materiálu, protože se tolik nezahřívají a není to pro kamarádky příliš nepříjemné. Takže na všech prstíkách takto sundáme vlastně staré zdobení a ponížíme tu starou modeláž potom si nechtíky zkrátíme a upravíme si vlastně finální tvar. Poté ještě doladím pilničkem, ať už drobné odchlipy, které bývají vlastně v blízkosti přírodního nechtu, kam vlastně karbidovou fréskou příliš nezajíždím, abych náhodou neprobrousila přírodní nehet. Takže takto si doladím tu starou modeláž. A po vlastně doladění všech těchto nechtíků si důkladně opráším a přecházím na opracování kůžičky. Kůžičky opracovávám korundem. Je to vlastně pískovcová fréska, se kterou se mi velmi dobře pracuje. Tímto korundem si vlastně vyčistím boční nechtové valy, potom si u hlavního proximálního nechtového valu vlastně hranou tohoto kuželu naříznu tu kůžičku, která nám přerůstá. Takže po, po naříznutí této kůžičky si potom tento korundový nástavec položím na nehet a vlastně si odstraním tu kůžičku a samozřejmě si odstraním také kutikulu. Je to taková nadnechtová blanka, která vlastně bývá nalepená na tom přírodním nechtu my tuto kutikulu potřebujeme z toho nechtu odstranit, aby jsme vlastně takto na tu průžnou kůžičku nenalepili ať už podkladový materiál nebo stavební materiál, protože při odrůstání by se nám mohly tvořit odchlipy. Takže takto si vlastně upravím kůžičky na všech prstech a poté si ještě beru diamantovou kuličku, a kterou si vlastně vyhladím ještě takové ty drobné niance, ty nedokonalosti při opracování tímto korundem. A vždycky si tak vyhladím celé okolí nechtu, aby potom ten prstík budil takový upravený hezký dojem, aby tam nezůstávaly zbytky té zrohovatělé kůže. U každé kamarádky vlastně používám tady tu diamantovou kuličku jinou podle vlastně hrubosti a tím, že Zuzka hodně namáhá ruce a má je vlastně hodně ve vodě, tak jsem použila modrou kuličku, která je jemná protože její kůže je také jemná, tak jsem nevolila nějakou hrubší vlastně kuličku, abych ji spíš nepodráždila kůži. Teď už si nanáším prep, Prep je vlastně takový odmašťovač a dehydrátor přírodního nechtu a nevytvrzuje se v lampě, zasychá pouze na vzduchu. Potom, jak nám zaschne prep, vlastně jsem si nanesla ultrabond. To je takový přilnavač vlastně gelu k přírodnímu nechtu. Já ultrabond používám velmi často, protože mám spoustu kamarádek, které mají namáhavou práci. A Ultrabonce také nevytvrzuje v lampě, také se nechává zaschnout pouze na vzduchu a po zaschnutí nanáším pro base. Je to podkladová báze, já mám teda tuto podkladovou bázi v kelímku, mám ji samozřejmě i v lahvičce od firmy Star Nails ale používám většinou vlastně tu bázi v kelímku, která se mi dobře nanáší a dávám opravdu velmi tenkou vrstvu, kterou vytvrzuju zhruba jednu minutu ve své UV LED lampě. Po vytvrzení nestírám výpotek a přímo jdu vlastně modelovat tady tímto gelem Pink Strong Clear, který je vlastně určen pro velmi namáhané anebo problematické nechty. Tento gel je opravdu úplně ideální, pokud máte nějakou náročnou práci. Opravdu velmi dobře drží zrovna kamarádkám, které pracují jako kadeřnice, kuchařky, servírky, které opravdu mají ty ruce hodně ve vodě nebo je hodně namáhají. Mám s tím opravdu velmi dobré zkušenosti. Tento gel je ale trošku zrádný, protože mu může pálit v lampě takže tento gel vlastně vytvrzuju na takový vlastně mod, který máte na kombinované lampě, low heat mod se to jmenuje a vlastně tento mod funguje 99 sekund, kdy polovinu tohoto času vlastně vytvrzuje na poloviční výkon, a v polovině tohoto času vytvrzovacího se přepne na plný výkon, takže se vám krásně vlastně jakoby nezahřívá, nepálí v lampě. Je to pro ty kamarádky velmi pohodlné a pokud se i zahřeje, tak pořád jakoby nepálí, je pouze teplý a kamarádky to dobře snáší. Takže tento gel opravdu vytvrzuju vlastně s pomocí tady tohoto tlačítka Low Heat Mod. Naprsty si napřed nanáším takovou tenkou vrstvu stavebního materiálu a poté teprve si nabírám takovou tu kuličku nebo hrášek gelu, který vlastně takto rozmodelovávám po nechtu, kdy si napřed snažím ten gel trošku nahrnout vlastně k hlavnímu nechtovému valu. A do bočních nechtových valů a pak si takto tahavými pohyby pěkně rozmodeluju po celé ploše nechtu. Samozřejmě si upravuju hlavně ty boční nechtové valy a já s kamarádkama vlastně používám obracecí metodu, kdy ještě obrátíme tu ruku, zkontroluju si, aby vlastně ten stresový bod byl v jedné třetině nechtu, poté znovu obracíme a dáváme vytvrdit do lampy. Tento gel vytvrzuju zhruba tu minutu a půl právě tady na ten, na ten, systém low heat mode. Po vytvrzení vlastně si setřu výpotek, aby nám ten výpotek nezalepil pilníček a dobře se nám tento materiál opracovával. Tím, že Zuzka nosí velmi krátké nechty a její prstíky jsou, když se podíváte oproti mým, velmi drobné, tak se mi zdála ta modeláž příliš vysoká, takže jsem se rozhodla, že si upravím opět ten vzhled pilníčkem, kdy jsem si doladila, ponížila jsem si trošku tu modeláž a doladila jsem si ty boční nechtové valy, protože i při té polymerizaci se stává, že ten gel vlastně pracuje, a trošku se nám jakoby rozprostírá potom nechtu, takže jsem si doladila všechny prstíky ještě pilníčkem, poté jsem si důkladně oprášila a opět si omývám dezinfekcí tak, aby mi na těch nechtíkách nezůstával prach z pilování. A teď už se pouštíme do lakování těmito termogely nebo termogelaky od firmy Star Nails kdy jsme zvolili odstín 270 a 271, kdy jeden gelak má barvu krásně meruňkově růžovou a druhý šedou, ale po zahřátí mají oba dva tyto gelaky vlastně krásnou jemnou žlutou barvičku, takovou vanilkově žlutou a vypadají velmi hezky. Tyto odstíny jsme zvolili jakoby záměrně, protože při zahřátí vlastně Budou mít prsty vlastně všechny stejnou barvu, budou krásně jemně žluté. Takže jsem si gelakem nalakovala tam, kde jsem si byla stoprocentně jistá, a tenkým štětečkem jsem si dotáhla takové ty zákoutí u nechtových valů tak abych kamarádku příliš neušpinila a abych měla ten gelak krásně, vlastně abych tím gelakem zabalila celou tu gelovou modeláž. Gelaků dávám vždy dvě vrstvy, aby se nám krásně spojil a sjednotil barevný odstín, protože některé gelaky jsou světlejší, některé gelaky jsou tmavší a vždy vlastně u jakýchkoliv gelaků, ať už krásně kryjí nebo jsou méně kryvé, méně pigmentované, vždy dávám dvě vrstvy, protože ten barevný odstín se krásně propojí a ty nechtíky vypadají opravdu hezky barevné. Takže opět vidíte, že jsme tu první vrstvičku vytvrdili a naším druhou vrstvu tohoto gelaku. Snažím se nedávat příliš vysokou vrstvu těchto gelaků, protože všechny moc dobře asi víte a ty, které začínají, tak se teď dozví, že pokud dáte vysokou vrstvu gelaku, tak se vám tento gelak nemusí vytvrdit, utvoří vám takový škraloup na povrchu a gelak se vám začne odlupovat a nedrží. A na té modeláži. Takže takto jsme si nanesli na všechny prstíky dvě vrstvy gelaku. Opět jsme vytvrdili tyto gelaky, vytvrzuju zhruba jednu minutu. Po vytvrzení z gelaku samozřejmě všichni víme, že se nestírají výpotky nikdy. A Potom si kamarádka zvolila ještě takové jemné zdobení takovýchto samolepek ve tvaru peříčka, kdy jsme si na nehet nanesli velmi tenkou vrstvu podkladové báze, ale z lahvičky, protože se dobře aplikuje tímto štětečkem, takže opravdu velmi tenkou vrstvu pro base. A vlastně do toho jsme takto zafixovali tu samolepku, Protože jak moc dobře víme, tak vlastně samolepka má na sobě lepidlo a toto lepidlo na tom výpodku moc dobře nedrží, proto fixujeme vlastně podkladovou bází, ale opravdu jen velmi tenkou vrstvičku, aby nám ten nechtík vlastně nenabil objemu. Po vytvrzení i vlastně této tenké vrstvy s, s touto samolepkou jsem zvolila finální lesk Finish Extreme Glass, který mám také od této firmy a tento lesk mám velmi ráda. Do tohoto lesku velmi ráda zakomponovávám různé zdobení právě, které je třeba vystouplé nebo takové problematické, které potřebuju pěkně schovat, pěkně zabalit, protože tento finální lesk má takovou hustší konzistenci, velmi dobře se s ním pracuje, nezatéká, ale má opravdu nádherný a vysoký lesk, který velmi dlouho vydrží kamarádkám na nechtech lesklí. Takže jsem si nanesla vlastně na všechny tyto prstíky tento finální lesk a dali jsme vytvrdit. Tento finální lesk vytvrzuju také jednu minutu. Specifický je tím, že vlastně tento finální lesk má výpotek a vždy po vytvrzení čekáme minutku až dvě do úplného schládnutí tohoto finálního lesku a potom teprve stírám výpotek. Protože pokud by jsme výpotek setřeli z tohoto finálního lesku i hned po vytvrzení, tak by nám zmatnil a nebyl by tak hezký. U Zuzky jsme se rozhodli, že nechtíky podbrousíme, protože tím, že jsme modeláž doplňovali, tak byla trošku vyšší. Kdy jsme se rozhodli, že podbrousíme tuto modeláž protože pracuje Zuzka s hotovostí, s penězi a špatně by se jí manipulovalo s těmito nechtíky. Takže jsme všechny prstičky vlastně podbrousili a na závěr modeláže dáváme výživný olejček, aby jsme zeliminovali nebo zneutralizovali pH pokožky. A to je ode mě pro dnešek všechno. Pokud se vám moje video líbilo, budu ráda za vaše sdílení, lajky a komentáře a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. papa! Pa.